Ahoj, já vás vítám u nového videa. Připravila jsem si návod na několik typů popisovačů do bylinek, nebo já nevím, jak se tomu říká, takový ty cedulky, na který si prostě můžete napsat, co tam máte za bylinku. A tady se na ně teda můžete podívat. První takovýhle jednoduchý z korkového špuntu, pak tady opět tenhle z polymerový hmoty a tenhle ten je vyrobený z klasického kamínku, který jsem prostě nabarvila a napsala na něj tu bazalku nebo ten nápis té bylinky. Na první variantu si připravíme nějaké kamínky, pak jsem si připravila tabulovou barvu a nějaký štěteček samozřejmě. Kamínky úplně jednoduše celé potřu touto tabulovou barvou a barvu pořádně nechám zaschnout. Až bude barva úplně suchá, vezmu si bílý permanentní fix od značky Centropen a popíšu si ty kamínky podle bylinek, které jsem si zasadila. Tento bílý fix jsem koupila v Hypernově zhruba za 30 korun, mám pocit. Na další variantu si připravíme nějakou polymerovou hmotu, můžete použít třeba Fimo, Cenrit nebo tuto od značky Crea, kterou mám já. Připravenou hmotu si vyválíme do placky a pak z ní vyřízneme tenký obdélníček. Spodní stranu tohoto obdélníčku můžete jednoduše sešikmit, aby se dobře zapichovala. V posledním kroku si vezmeme špejly nebo třeba razítka, pokud máte razítka s písmenkami, a jednoduše napíšeme na tyto obdélničky názvy bylinek, které máme zasazené, nebo je tam jednoduše vyrazíme těmi razítkami. Třetí a zároveň poslední varianta bude úplně nejsnadnější. Budeme potřebovat nějaké korkové zátky, černý fix a dvě špejle se špičatým koncem. Jednoduše si fixem na zátku napíšeme název bylinky, pak si vezmeme špejly a jednoduše tím špičatým koncem zapíchneme do korku a máme hotovo. Samozřejmě bude nejlepší, když špejly budete zapichovat tam, kde byla zapíchnutá vývrtka. Já doufám, že se vám tenhle návod bude hodit, protože právě teď na jaře je nejvyšší čas si nějaký ty bylinky zasadit. Já už jsem je teda sázela zhruba před měsícem a půl, měsícem tak nějak. Vidíte, že už tu bazalku mám nádhernou a už si ji dávám krásně do salátu a vychutnávám si čerstvý domácí bylinky. Doufám, že se vám video líbilo, uvidíme se opět u dalšího videa a pokud mě ještě neodebíráte, dejte odběr a budu ráda, když video budete sdílet. Mějte se krásně a těším se na vás příště. Ahoj!